Loistava syöttö ja kiekko maaliin. Hossa, Demitra kaksikko pelaa. Svatos, Demitra, Hossa ja Kaborik. Ja sitten tulee tulinen kuti. Lobomir Vyšnovski. Вот момент, бросок. Ай-яй-яй, шайба заползает. Заползает в ворота сборной России 3-3. Петр Буда и парирует выстрелы Никульчука с ходу контратака словацкой команды. И Кабарик! Поражает дальний скоростной Кабарик. Выигрывает забег скорости. И пятая шайба в воротах Ильи Брызгалова. Убежал Кабарик. With Martin Sturbach and Lubomir Vyšnovský. And then it's yanked on for Demitra to bring it in. Crosses, drops it on back for a shot. It rang off the pipe from Gabrick. Two great chances early. Both players missed the net. I love the skating legs of Madonna on his first shift. The glass by DiPietro. Chipped on now and Hossa moves in. Score! Marian Hossa, power play goal. Kelios went down, still trying to play over the six. Centering pass, score! Hard pass to the front, and Peter Mondra bashed it in. It's 2-1 in favor of Slovakia. Two-on-one by Slovakia, lobbed on to Hossa! As soon as the Slovaks had control of the puck, Hossa was back in a defensive position. He read that it might happen, his team might get the puck, he started to go. And can that man skate? Marian Hossa, 38 Pavlo Demitra ja 10 Marian Kaborik, ja siinä on porukka, joka on valtaisessa iskussa ollut, mutta loistavasti pelaa Mikael Tellqvist. Siinä spurtaa jälleen Maria Kabori. Ei löydy, kunnes sitten Zata pääsee jälleen ajamaan maalille. Ja sitten tulee laukaisupaikka ja komea on maali. Sen kiskaisee Peter Vondra. Čekalo Slovensko. Suverénní vítěz druhé skupiny, považovaný za nejlepší celek turnaje.
Nepodařilo se mu vyhodit, výborný. Ručinský zachytil a postupuje sám na Budaje. Ručinský, Martin Ručinský nasadil svou osvědčenou backendovou kličku. Čas 12.51. Jágr vyráží, Kubinova zcela tyčka. Milan Hejduk splnil mé přání a dává druhý gól. Čas 28.41. Rozkvál, Jágr teď natáhnul na sebe dva soupeře, ale pozor, na druhé straně chyba, Svatoš najíždí na Hniličku a gól. Ne, Gáborík to byl, Marián Gáborík snižuje na 2-1. Pozor na to, Pondra je tam. A kde je puk? Není to gól, ukazuje hlavní rozhodčí. Kotouč zůstal před čarou. Kanaďan Farmasen Houven si je jist a také červené světlo nesvítí. Višňovský je tam, Straka mu na chvilku vysekl, pokud běží poslední sekundy, Straka, 3 sekundy před koncem, Martin Straka posílá český tým do semifinále.